Přátelé, vítejte v Busan Station. Tohle je první místo, které uvidíte, když dorazíte do Busanu. Tadyhle vás doveze ten známý vlak do Busanu, který většinou znáte z filmu se zombíkama. A na druhé straně najdete strašně moc občerstvení, třeba moji milovanou kavárnu u Two Some Place, kterou mám velice ráda, protože tam dělají můj oblíbený, milovaný Red Velvet. Tohle je náš poslední den v Koreji, vážení, takže děkuji všem, kdo koukáte na moje vlogy na YouTube. Dneska jsme trefili hezké počasí, což je fajn, a ukazuje nám to, že se člověk vůbec nemůže řídit počasím, co vidíte na radaru. Protože na dnešek hlásili déšť, ale jak vidíte, aktuálně je sluní počasí. Přátelé, už jsem to říkal mnohokrát, co je v Koreji extrémně oblíbený, jsou pekárničky. Korejci milují pekárny, milují kavárny. To je prostě jejich. A tady je krásný božský chládek. Přátelé, věc, kterou mám na Koreji ráda, je to, že mají mnohem víc poevropštělý jídlo. Takže v uvozovkách se pro mě lépe a jednoduše najím, protože ta kuchyně je mi mnohem bližší. Ty chutě a všechno. Korejci milují miliardu druhů pečiva, sladkých rohlíčků, chlebíčků, pečené věci, zapékané věci. Výběr je opravdu veliký. Děkuji všem, kdo mě podpoříte, pokud vás baví moje tvorba. Přátelé, líbí se vám to? Přijde vám to chutný? Zbíhají se vám sliny? Napište do komentáře. Napište do komentáře, jestli se vám tohle líbí. Já dělám vám chutě. Já bych chtěla ochutnat všechno. Tyjo, tohle je nějaký cookie se šlehačkou. Ten si možná i koupím, tyjo. Tyhle ty melounový chleby, do prdele. Pardon. Tyhle melounový chleby bych strašně... Tyhle ty melounový chleby máme i v Japonsku. To jsou strašně dobrý, moje oblíbený. Tady máte taky nějaký krajený pečivo, plněný krémem. A tomuhle se, přátelé, říkají pořádný skořicový šneci. Můžu vám říct, že ty korejské ceny mi budou hodně chybět. A tohle můžete znát i z České republiky, si myslím. Ty kraso, bagety. Ty v Japonsku nemáme. Korejci mají bagety, no nekecej. A samozřejmě nechybí i nějaký dortíky. Mňam. Prejdej pokoj. Mňam. Takže takhle vypadají korejské pekárny. Aha, už jsme zase venku, tady je opět pořádný vedro. Čistá provokace, to si piš. Tak a to se, přátelé, podíváme trošku zblízka na Busan Station. A já bych strašně ráda stěla ještě zaběhnout tamhle do Mekáče, ale to už si nesem jistá, jestli stíhám. Napište do komentáře, jak se vám líbí Busan Station. Mně se líbí, že je sevřený těma modrýma budovama, protože kdo to nevíte, já mám fetiš na modrou. Mimochodem, tohle docela dlouho čekáte na přechodech. Na spoustu přechodech máte odpočítávání. Takže ještě 33 vteřin. O, tak dlouho? Na to mě úplně napadají takový spoustu vtípečků. Stojí ženská s chlapem na přechodu. Ženská říká, no ještě 30 vteřin, tak dlouho.
Chlap se na ní podívá a říká, jasně, a teď je to dlouho. Zdravíme všechny, vítejte v Busanu. Hurá! Přátelé, pojďme prosím splnit dnešní výzvu, než vám za hodinu naskočím do vlaku v Busanu. Děkuju. Ta hudba hrála z repráku z jednoho obchodu. Přátelé, vidíte tyhle ty proudy? To jsou proudy našeho moderátora Kulíška. Tohle vždycky dělá on, když mě vidí. Uchází. Ne, přátelé, tohle je takový venkovní chlazení. Jak vás jakoby trošku orosit. Ne, že by to moc pomáhala, ale dělá vám to iluzi, že jste orosený. A tadyhle, přátelé, Busan. Busan is good. Takže když přijedete do Koreje, tohle bude první místo, kde vás to vyhodí. Respektive v Busanu. Busan is good. Takhle krásný velký náměstí. A tady všude kolem máte pracovní budovy. Jak vypadá stanice vevnitř? To už jste viděli v předchozím vlogu. Takže já vás zasmutím na kukačku dole. A pak zkusím ještě rychle zaběhnout do Mekáče. Zdali pak to stihnu. Přátelé, za necelou hodinu mi odjíždějí vlak do Busanu. Z Busanu. Tadyhle, přátelé, vstupujeme do spodní části vlakového nádraží. Opět vidíte klasické pekárničky. Prodejna s obaly na telefon. A tadyhle musíte vyjet nahoru. Kde je to hlavní nástupiště. Takže já rychle číhnu, kterým směrem já pak mám vlastně jít, abych to dlouho nehledala. A ano, a v Koreji samozřejmě, V Koreji samozřejmě existuje, moře, existuje pláž. A tady v Busanu je jedna pláž krásně vyhlášená. Bohužel jsem se na ní nestihla vykoupat, snad příště. Ale určitě mám v plánu se jet vykoupat k moři hned v Japonsku, protože jsou vedra a kde jindy. Bydlím u moře a stejně do moře moc nechodím. A víte proč? Protože já se bojím žraloků. Tím, jak sleduju situaci ohledně žraloků a vím, že už prostě žerou lidi pár metrů od břehu, tak s mojí smůlou, tak ten žralok vyskočí z moře na břeh, udělá trojitý salto, sežere mě a skočí zpátky do moře. Tak a tadyhle, přátelé, přímo Busan Station. Přes mé sluneční brýle vidím docela prd. Ale to nevadí. Jsem ráda, že můj sarkastický humor vás baví. Jsem rádi jedni milovaní. Kéž by měli mekáči tady nahoře někde, ale tady asi žádný mekáč nemají. Ne, tady je spoustu kaváren, ale mekáč tu nemají. Takže to budu muset někam nahoru, no. Každopádně, přátelé, takhle to vypadá uvnitř Busan Station. Děkuji všem, kdo jste dokoukali videjko sem až do konce. Budu moc ráda za like, komentář, follow, případně díky za super dík. A já běžím rychle do Mekáče. Tak zatím ahoj.